já doufám, že vám oběd chutnal. A my se pustíme do odpolední sekce. Začneme zlehka takovou přednáškou, která je napůl pro vývojáře a tak trošku pro administrátory, a pak už pustíme ten administrátorský blok naplno. A teď vystoupí spojení dvou technologií, dvou partnerů, dvou lidí. Tady Tomáš Hanus a Dan Bábra. Takže je to vaše. Že díky za slovo. Já bych to trochu upřesnil. Jedná se spíše o administrační přednášku, které se budeme věnovat produktu Lotus Quicker. Mé jméno je teda Tomáš Hnus. V současné době se kromě vývoje a administrace v systému Lotus Notes věnují také produktům ostatním, mezi kterými je také Lotus Quicker. Nejdříve bych chtěl vůbec Lotus Quicker představit. Jde o produkt, který umožňuje spolupracovat členům týmu v rámci nějaké společnosti, ale může to být i s externími uživateli, například v rámci dodavatelů, zákazníků a tak dále. Lotus Quicker jako takový se skládá z několik míst, který administrátor může nadefinovat. Tyto místa se vytvářejí v tzv. Šablon, které pokrývají nějaké základní požadavky firem. Jedná se například o nějakou knihovnu dokumentů, po případě blogů, diskuzní fór, týmových kalendářů a tak dále. V současné době Lotus Quicker máme ve dvou provedení, ve dvou verzích, které korespondují s aplikačním serverem, na který je nainstalován. Tou první verzí je verze dominová, jak nás vypovídá, jedná se o aplikační server Lotus Domino, ta druhá je portálová verze, kde aplikační server je WebSphere Application Server a data se ukládána v aplikační databázi. 9.2. Samozřejmě v nové verzi je podpora migrace na databázi Oracle. Základní funkce obou verzí se dá říct, jsou stejné, nicméně lze najít funkce, které jsou víceméně lépe propracované v té dané verzi. Jedná se například o práva, po případě o možnost replikace dat, offline přístupů, po případě vyhledávání. Zákazník v případě, že uvažuje o nasazení Lotus Quickeru, tak se musí rozhodnout, kterou verzi zvolí. Samozřejmě v případě, že jde o zákazníka, který využívá platformu Lotus Notes, žádné po verzi dominové, po případě zákazník, který používá například Microsoft nebo něco takového, může šáhnout po portálové. Nicméně ideál těch funkcí leží někde uprostřed. Tato přednáška vám neusnadní výběr v případě výběru těch verzí, které chcete nainstalovat, ale představím vám řešení, jak je propojit, užívat vlastně tak funkce, které jsou nejlepší pro tu danou platformu a vytěžit z toho maximum. Hlavní důvody spojení už tady zazněly, tím stěžením je využití těch postupných funkcí, které jsou typické pro dominovou verzi, po případě portálovou verzi. Nastínil jsem zde například možnost replikace, v případě offline přístup, který lze využít v případě instalace dominové verze. V případě portálové verze můžeme zmínit například vyhledávání, které probíhá v rámci všech míst, po případě využít funkci vyrenderovat ty jednotlivé dokumenty, které jsou tam vkládány, až na 200 typů dokumentů. Samozřejmě dominová verze v omezené funkci toto taky poskytuje. S tím koresponduje i druhý bod, to je optimální rozložení dat.
Určitě najdeme skupinu uživatelů, kteří ty v případě rozložení, to znamená instalace míst dominové portálové verzi, pracovala víceméně s tou dominovou, a naopak skupina lidí, kteří by v případě pracovali s portálovou verzí. To znamená, že i ta zátěž se rozdělí na ty dva servery. Zmiňoval jsem zde také replikaci a offline přístup, což poskytuje dominová verze, zatím tedy. A v neposlední řadě je to také možnost, nebo respektive díky licencování na uživatele firmy nemusí vykládat další prostředky. To znamená, že můžeme nainstalovat, provozovat a spojit obě verze bez vynakládání dalších prostředků. Před samotným spojením těch dvou verzí kliků je nutná, nebo jsou nutné určité kroky, zejména o zprovoznění single sign-on. To znamená, přihlásíte se například v portálové verzi a bez přihlášení se dostanete i k datům z dominové verze. Nastavení na straně portálové verze probíhá na WebSphere Application serveru. Konkrétně zde musíme vytvořit různá nastavení a hlavně vyexportovat klíč, který se následně importuje do verze dominové. Já jsem si připravil krátké video, jak to asi tak zhruba to nastavení na té straně portálové vypadá. Konfigurace probíhá pomocí webového prohlížeče, kdy díky administrátorskému účtu se vůbec přihlásíme do daného prostředí. Po přihlášení přejdeme vlastně do sekce zabezpečení, konkrétně globálního zabezpečení, a zde v sekci User Registries vybereme Custom. To znamená, nadefinujeme novou vlastnost. Pomocí tlačítka New vybereme nebo zadáme novou vlastnost. A nová vlastnost se jmenuje User Registry Lil a jako hodnota se vkládá hostname, který doplňuje port. Do descriptionu uvedeme nějaký popis. Já to takhle zastavím, já nevím, jestli to je teda zcela vidět. A jestli by mě dokázal někdo zpovědět otázku, co je tady špatně. Nabízím toto tričko. Svoje. No tak, když bude někomu stačit tempo, tak taky svoje, no. Není vidět. Není vidět. Jedná se o to, že v prostřední hodnotě jsem zmiňoval, že se musí jakoby nadefinovat hostname včetně portu. To znamená, to hostname a port je oddělen vojtečkou. Tady na tom videu je tady chyba. To znamená, že by nám to nefungovalo správně. Nastavení potvrdíme, zde vidíme teda kompletní nastavení. Po uložení všech těch dialogových okén se můžeme odhlásit. Potom je nezbytné ten Virtual Application server restartovat. Restartování probíhá v závislosti vlastně na výkonu toho serveru několik minut, proto jsem volil video. Po opětovném naběhnutí do WebSphere Application serveru se pomocí stejného uživatele přihlásíme a vyexportujeme klíč, který následně importujeme do dominové verze. Přejdeme opět do nastavení, zabezpečení, zde vybereme možnost LTPA spadající pod mechanismus autentifikace. Zadáme nějaké heslo, může být povolné, samozřejmě ji potvrdíme, po případě nastavíme timeout, v tomto případě to je 30 minut. Poslední poli nadefinujeme cestu k samotnému souboru, to znamená klíči, který budeme exportovat. V tomto případě suto.key pomocí tlačítka klíč exportujeme do daného umístění. Opět potvrdíme všechny
všechny ty akce, které jsme provedli, můžeme se z webší application serveru odhlásit a restartovat jej. V případě, že budete mít spuštěný i samotný Lotus Clicker, je nutné restartovat také samozřejmě. Další kroky budeme provádět na straně Domino serveru. Samozřejmě k tomu potřebujeme buď administrátorského klienta, popřípadě noncového klienta. Provádět teda v rámci administrátorského klienta. V případě, že se přihlášíme k tomu Domino serveru, zkonfigurujeme server dokument. Přejdeme na vlastně, otevřeme si server dokument a pomocí volby vytvořit SSO konfiguraci. Zde hodně zvolíme název té konfigurace, například Quick-Token, a doplníme další nezbytný údaj, a to je DNS doména. Zde jenom upozorním, že musí začínat tečkou. Ona se vám tam teda jakoby doplní, takže to. Dalším nastavením nadefinujeme servery, které budou participovat vlastně na tom single sign-on, v tomto případě tedy Quicker. Pomocí volby menu naimportujeme klíč, který jsme exportovali z VASky, to znamená, musíme zadat cestu ke klíči, samozřejmě ověřit se pomocí hesla. V případě, že nainstalujeme, nebo v případě, že naimportujeme ten klíč, je nezbytné ještě nadefinovat jednu hodnotu. Jedná se o tzv. LDAP Realm, což je vlastně hodnota, nebo což je vlastně hostname spolu s portem, na kterém postouká LDAP. Samozřejmě je to opět oddělený dvojtečkou a zde před dvojtečkou ještě strkne lomítko. V případě, že mám všechno nakonfigurováno, daný dokument uložíme a můžeme zavřít. Poté přejdeme na záložku Internet Protocols, Domino Web Engine, kde vlastně přepneme autentizaci disabled na multiple servers a vybereme příslušný konfigurační dokument, v tomto případě tedy Quicker Token. Změny opět uložíme a Domino server můžeme restartovat. Samozřejmě, že nezbytným požadavkem je, aby vlastně portálová verze toho Lotus Clickeru byla napojená na LDAP Domina. To znamená, že v případě, že uživatel se připojí, přihlásí do portálové verze a poté zvolí například nějakou databázi, který má ten daný uživatel přístup na Domino serveru, nebude po něm vyžadováno opětovné přihlášení. Toto je nezbytný krok vlastně pro bezchybného fungování toho propojení. Dále je nezbytné samozřejmě nakonfigurovat to samotné propojení. Tak jako v případě konfigurace single sign-on jsou nutné kroky na straně portálové i dominové verze. Já zde uvádím první takový bod, což je napojení na LDAP, který samozřejmě už odpovídá konfiguraci single sign-on. Ve zkratce pomocí konfiguračního dokumentu souboru konkrétně s názvem wp-config properties ve složce config totálového serveru nadefinujeme jednotlivé uživatele, kteří mají přístup, respektive administrátoři starající se o WebSphere application server, WebSphere portál, což je vlastně Lotus Clicker, samozřejmě uživatelé pro databázi a samotný LDAP. Těm krokům vlastně ještě je nezbytný vypnout zabezpečení a poté pustit task, který to zabezpečení opět zapne. Ten nezbytný krok na straně portálové verze je konfigurace jednoho jediného dokumentu s názvem CSNRMS Properties, který najdeme ve složce config z prvních aplikací portálového serveru. V případě, že ho otevřeme, je zde sekce Quick Place Properties, která je vidět vlastně na tom slajdu. Jsou zde vidět i hodnoty, které je potřebné změnit.
Samozřejmě nutné je vůbec zapnout to propojení a pak nadefinovat hostname toho dominového Quickru. V tomto případě quickr.suto.cz. Vidíme zde také nakonfigurovaný port a protokol. V testovacím prostředí můžeme využít nezabezpečený port 80, v produkčním prostředí samozřejmě využít zabezpečeného TTPS. Pokud máme to konfigurováno, můžeme daný soubor zavřít a portál restartovat. Což zabere, záleží na výkonu serveru, někdy třeba 15 minut. Další kroky budeme provádět na dominové verzi. Samozřejmě je nutné dominovou verzi Quickru přepnout na LDAP. V případě, že dominovou verzi nainstalujete, jako výchozí zdroj uživatelů je Domino Directory, znamená takový Domino server. Já vám ukážu, jak lze jednoduše přepnout adresářovou službu na LDAP, případně dominové verze, kde se v té dominové verze toto konfiguruje pomocí webového prohlížeče. Konkrétně se pomocí administrátorského účtu přihlásíme do Quickru, kde přejdeme do sekce administrace pomocí odkazu, který je vlastně v patičce. Zobrazuje se pouze administrátorovi. Administrační sekci zvolíme User Directory na konfigurování adresářové služby typu LDAP. Vidíme zde, že Domino server, který vlastně překlopíme na LDAP. Poté se nám vlastně zobrazí některé povinné pole, které je nutné vyplnit. Tím prvním je samozřejmě hostname toho samotného LDAPu. To znamená quickr.suto.cz. LDAP poslouchá na příslušné portu, to znamená zde například 389. Nezbytným polem, které je nutné vyplnit, je samozřejmě uživatelské jméno a heslo pro vlastně bindovacího uživatele, který se vlastně přihlašuje a vyhledává informace v tom dominu. Pomocí tlačítka Next, tedy volbu uložíme. Po případě si můžeme samozřejmě přesvědčit, že jsme nakonfigurovali správně všechny potřebné údaje. Poté samozřejmě se odhlásíme a přesuneme se vlastně na konfiguraci samotného propojení na té straně domina. Nejdříve musíme vůbec zprovoznit podporu Java Serverletu. Hned v infocentru, v případě, že instalujete dominovou verzi Quickru, je tam o tom zmínka. To znamená, jenom pro informaci, v záložce Internet Protocols v server dokumentu zvolíme v sekci Dominové engine jako podporu serverletu Domino Serverlet Manager. Samozřejmě je nutné opět dokument uložit a poté startovat server. Nicméně my budeme pokračovat ještě dalšími nezbytnými kroky, které je nutné na straně domina provést, to znamená, že si necháme restart až najednou. Těmi nezbytnými kroky je úprava několika konfiguračních dokumentů. Tím prvním konfiguračním dokumentem je tzv. Servlet Properties. V tomto konfiguračním dokumentu lze vlastně globálně nastavit vůbec servlety. Najdeme ho v data adresáři, v případě, že neexistuje, můžeme ho snadno vytvořit, jedná se o textový soubor, do kterého přidáme proměnou, to znamená parametr a jeho hodnotu PP servlet. Je možné, že tento soubor už existuje, to znamená, která překontrolujeme hodnotu, jestli je dávaná správně. V případě, že tam vkládáme, tak si dáme pozor, aby jsme vlastně za tu hodnotu uložili pevné odřádkování. Tento soubor uložíme, můžeme se přesunout do úpravy node skiny. Samotné node skiny zkusíme vyhledat parametr QFPC1. V případě, že ho tam najdete, opět kontrolujeme, zda
hodnota odpovídá cestě adresáře QuickPlay, archivu QuickPlays. V případě, že tam není, samozřejmě musíme opět parametr a hodnotu zadat. V případě, že tam tedy není, tak VPJC1 by se měl ještě vyskytnout v parametru s názvem Java User Classes Ext, což je vlastně následovník parametru Java User Classes. Ovšem zde byly cesty k těm jednotlivým JAR archivům definovány s celou cestou a problém byl v tom, že tento parametr byl omezen na délku znaku 255 konkrétně, takže to přinášelo problémy. Proto vznikl parametr Java User Classes Ext, do kterého se nadefinují vlastně jakoby lokální proměnné v rámci NodeSkinny, které se dále nadefinují v rámci NodeSkinny. Samotné NodeSkinny uložíme a přejdeme na pravo posledního konfiguračního dokumentu, který nese název vp-config.xml. Tento soubor lze najít v data adresáři. V případě, že ho tam nenaleznete, musíme jej manuálně vytvořit z souboru vp-config-sample. Stačí tento soubor skopírovat samozřejmě do stejného umístění a přejmenovat ho na vp-config.xml. Je to konfigurační dokument v podobě XML formátu a pomocí tohoto souboru se, dá se říct, konfiguruje některé funkce Lotus Quick Group. V případě, že ho otevřeme, přejdeme do sekce autentizace. Veškeré vlastně sekce jsou zprvu dokumentované, když aby se změny projevily, je nutné tyto komentáře odstranit. Konkrétně sekce autentizace, nebo pomocí této sekce můžeme vypnout, zakázat či povolit zobrazování přihlašovacího či podhlašovacího odkazu v rámci těch jednotlivých míst. Samozřejmě není tady to podmínka nutná, však v případě, že budeme používat vlastně toto propojení, tak to funguje na principu, že všechna místa či šablony jsou přístupná z portálové verze. Znamená, předpokládáme, že uživatelé se budou i v rámci portálové hlásit, přihlašovat a odhlašovat. Dalším nezbytným krokem je úprava sekce My Places ve stejným konfiguračním souboru. V této sekci nadefinujeme přesnou adresu portálové verze Lotus Quicker. V případě, že nainstalujeme samotnou portálovou verzi, tak uživatelé se k němu dostanou pomocí portu 10038. Je to nestandardní port, který vlastně v testovacím prostředí nevadí, však v produkčním prostředí doporučuji samozřejmě instalovat nějaký představený HTTP server a využít i HTTP protokol. Tento soubor uložíme a můžeme servery restartovat. Po restartu jednotlivých verzí jsme měli být schopni například vytvořit místo nebo z portálové verze místo v dominové. Je to díky tomu, že vlastně i v rámci toho sjednocení těch obou verzí jsme dostali šablony, se kterými vlastně administrátoři vytvářejí jednotlivá místa, tak jsme dostali do verze portálové. Tuto ukázku uvidíme, mám opět připravenou pomocí PTA. Samozřejmě nezbytným krokem je mít uživatele, který může vytvářet daná místa. Takže se přihlásíme, vidíme, že se jedná o portálovou verzi, jednak pomocí designu a jinak vlastně pomocí URL adresy. V případě, že se přihlásíme, vidíme zde seznam míst, konkrétně jde o místo, které je již vytvořeno v portálové verzi. Pomocí tlačítka Create Place můžeme vytvářet místa z šablon.
Tyto šablony jsou jedna pro portálovou verzi, jsou ty první, na konci jsou už vidět místa, nebo respektive šablony, integrované z dominové verze. Vybereme teda jednu z šablon, konkrétně třeba v tomto případě místo z šablony blog. Samozřejmě místo hodně pojmenujeme. Já jsem zvolil jméno konference Sutol. V druhém poli vidíte, že se vlastně automaticky vytváří permanentní URL pro toto místo. Pomocí tlačítka Create můžeme vytvořit místo, kde samozřejmě můžeme pokračovat dále v vytváření dalších míst, ať už na straně portálové verze, nebo na straně dominové, nebo můžeme samozřejmě přejít do již vytvořeného místa. V případě, že teda klikneme na tlačítko Go to Conference Tutorial, vidíme, že jsme byli přesměrováni do dominové verze. Jednak pomocí modrého designu odpovídající dominové verzi a také pomocí URL, které se změnilo. Pomocí odkazu Places se opět dostaneme na seznam míst, ale v portálové verzi, do které už budou samozřejmě zahrnuté i místa dominové. Konkrétně vidíme již vytvořené místo konference Sutol. Pokud vlastně jej opět vybereme, dostaneme se opět na místo, které je vytvořené v dominové verzi. Co jsme tedy tímto získali? V případě, že se budete rozhodovat jako zákazníci, kterou verzi nainstalovat, můžete nainstalovat separátně vedle sebe obě verze a používat vlastně ty nejlepší funkce, které LotusQuick jako takový nabízí, a nemusíte se omezovat, kterou verzi máte nainstalovanou. Například v dominové verzi lze ukládat několik typů dokumentů do jednoho kontejneru v portálové verzi, to musí řešit pomocí složek. Naopak v případě, že potřebujeme nastavovat jakoby detailnější oprávnění třeba na knihovnou dokumentu a tak dále, můžeme portálovou verzi. V případě, že máte nějaké dotazy, tak je váhejte vyšknout, já se budu snažit na ně odpovědět. Nikdo? Tričko, ano. Znamená to, že ta dominová verze, ten clicker start, nebo co to je? Entry. Umí offline přístup? Jsem zmiňoval offline přístup. Dominová verze jako taková umožňuje offline přístup. Ty jednotlivé jakoby funkce jsou v této chvíli jakoby specificky pro tu danou verzi, nicméně v budoucnosti by se měly ty rozdíly jakoby stírat, ale v tuto chvíli je replikace offline přístup možný pouze pro dominové verze. A i u té entry verze? U entry verze ne. Takže nemáte žádné jiné dotazy, já vám děkuji za pozornost a předám slovo kolegovi, který vám přednese netradiční využití LotusQuicku. Má technika.
technikálem, který jsem se já docela ztrácel, ale ten závěr, kde vlastně opravdu je možné vytvářet ty šablony z toho jednoho místa a ta společná integrace mi přišla hodně zajímavá. Tak já se pokusím vám v úvozovkách prodat, ne že bych z vás koupil peníze, ale prodat, abyste to ve vašich firmách byli schopný ten clicker lépe využít. Tak se vám pokusím prodat nějakou myšlenku, jak to dobře nastavit, jak to s tím správně začít. Faktem je, že clicker je na trhu už nějaké tři roky. Ta první verze byla taková docela zoupalá, že jsme to otrénatovali klientovi a ten nás pěkně se vzpůl, co se týká té grafiky. Ta domenová verze teďka, když je tam modrá, tak už vypadá docela hezky, ale pořád mám pocit, že zákazníci úplně nevědí, co se od toho clickeru, co od toho clickeru nemůžou čekat, co to prostě přinese za funkce. Ta myšlenka, kterou se vám pokusím dneska odprezentovat, je o tom, že můžete začít tak, jak vám chci vždycky zjednodušit práci. To znamená, že začnete s nějakýma vašima už existujícíma notebookovými aplikacemi, kterých máte nějaké přílohy. A samozřejmě, že když ten clicker najednou z něčeho nic, když tam migrujete nějaká data, bude obsahovat nějaké dokumenty, tak se s tím samozřejmě pracuje daleko lépe. Je to podobně, jako kdybyste se přihlásili na Facebook a tam nebyli žádní vaši přátelé a nikdo tam nebyl, tak ta aplikace naprosto k ničemu, a když tam ty data jsou, když existuje, tak je to vždycky lepší. To znamená, že ta dnešní moje část bude o nějakém jakoby zapojení do vašeho clickeru potenciálního, které si ve vašich systémech nainstalujete, a jeho zapojení do infrastruktury vaší společnosti. Těch variant, jak clicker customizovat, je více. Ta první je, že si vytvoříte, můžete dělat nějaká témata, takže to barvíte na zelená, nějaké fotky a tak dále. Samozřejmě můžete vytvářet i formuláře. Ty formuláře můžou mít nějaké workflow. To workflow v clickeru je celkem jednoduché. Myslím tím, že dáte dokument o formulář s tímto typem, skoluje konkrétně vybraná osoba, která je jako member tomu clickeru. Nemůžete tam nějak si vybírat nějaké lidi, to je takové jako hodně jednoduché. Případně je možné ten clicker customizovat pomocí Snaps šablon. O všech těch věcech na sympozích a tak dále bylo řečeno už docela hodně. Takže jak je tohle ta poznámka, pokud samozřejmě budete chtít probrat od jedné, tak si můžete napsat do těch vašich dotazníků a můžeme se tomu věnovat příště. Ta rolika je nějaké doprogramování těch domino databází clickeru, kde my jsme o tom uvažovali, protože plánujeme jeden projekt pro jednoho velkého zákazníka a nakonec jsme se rozhodli, že to dělat nebudeme, že nebudeme přeprogramovávat ten clicker dominový jako takový. Zejména z důvodu, že vlastně formulář clickeru není jenom formulář, to prostě formulář nebo nějaký podformulář, pak jako nějaký jakoby dokument, který popisuje nějak ty formulářové prvky. Ve zvláštních dokumentech, produktech máte fieldy a tak dále. Takže ta customizace a úprava tohleto je docela složitá. A dále nikdo jak si nezaručí, a ona vychází vlastně z QuickPlaceu, a nikdo vám nezaručí, že když už nainstalujete novou verzi, takže to tam furt bude fungovat, myslím novou verzi clickeru, případně pokud bude, tak tam úpravy budete muset znovu vkládat, je to docela obtížné. Takže my jsme se rozhodli pro variantu 3, a to využít ten clicker pouze jako dokument management systém a tu aplikační logiku podekat těch nocových databází. Takže máte nějakých třeba 10 nocových databází, který máte, každá má jiný formulář, jedna se týká smluv, druhá objednávek, třetí má knihy, to je jedno. Každý tento dokument má nějaké v sobě nějaké přílohy. A ta myšlenka je taková, vlastně ty přílohy podsypat do toho clickeru, včetně metada, a v těch nocových databázích mít už jenom klasické nocové linky a vlastně ty přílohy prostě mít v tom clickeru. Využijete těch vlastností, které DMS nabízí. To znamená, že jaksi tohle byl ten problém, která
který ta myšlenka, kterou nějak se snažím předat řešila. Takže náš zákazník měl velké množství databází, myslím tím desítky až stovky. Těžko se v tom dalo něco najít, když jste hledali nějaký dokument nebo nějaký záznam a nevěděli jste, jestli to byla přesně jakoby příloha vzniknuší v agendě číslo 1 nebo v agendě číslo 2, tak tam byl docela problém. A další věcí bylo, že ty nocové databáze trošku přetékaly, že prostě těch příloh v těch nocech bylo docela hodně. Samozřejmě ta trojka takovou se dá řešit DAOSem, což bude spíš obsahem nějaké odpolední přednášky, ale to vyhledávání a orientace v těch přílohách tomu určitě ale to bude řešení přispěje. Obecně tady, co to je dokument management systém? Je to nějaké ložiště souborů, nejenom souborů, kromě těch souborů jsou tam i ty metadata. Pod pojmem implicitní metadata si představíme autora, datum vytvoření, název souboru, nějaká ta data, metadata, která si soubor nese, i když ho máte uložen normálně na disku. A pak nějaká custom data, to znamená, že příklad, převedete tam soubory z nějaké agendy, která se týká smluv, to znamená, že zapíšete tam metadata i číslo smlouvy, případně zákazníka, a převedete tam data z nějaké agendy, které se týkají objednávek, které tam převedete číslo objednávky a také zákazníka. No a logicky nad tím se potom dá vyhledávat, přes to číslo toho zákazníka vypadnou vám všechny dokumenty, které se toho zákazníka týkají, takže úplně jedno, jestli smlouvy, objednávky nebo jakékoliv dokumenty. Dále DMS systém nabízí určité funkce, zapůjčit dokument, vrátit a tak dále, je to většinou použitelné, když s více lidí pracuje s jedním dokumentem, tak aby se předešlo nějakým potenciálním problémům, ale upozorňuji, že to jsou nepovinné funkce. V tom DMS systému, ať už v obecném nebo v Kekru, můžete používat, můžete vlastně upravovat daný dokument bez toho, abyste ten soubor nějak zamkli. Pak samozřejmě DMS systém obsahuje nějaké vyhledávání, nějaké verzování a nakonec vyhledávání, které už jsem zmínil. Takže Kricker DMS splňuje samozřejmě všechny výše uvedené vlastnosti, to znamená, že to naše DMS použít můžeme a má navíc nějaké kooperativní funkce. O těch dneska mluvit nebudu, ale vlastně ta myšlenka je taková, že vy nastartujete Kricker ze společnosti jako DMS a ty kooperativní funkce, diskuze, blogy, wikiny a tak dále, tam jí budete. Postupně, jak ty uživatelé se nějak naučí pracovat s tím frontendem toho Kickru, s tím uživatelským prostředím, tak si můžou začít zvykat na to, že můžou si soubory jenom posílat mailem, ale můžou nad něma třeba diskutovat v nějakém místě. A v neposlední řadě ten Kickr DMS-kový je robustní. Je to hodně robustní systém, zejména při využití napojení na nějaký Enterprise Content Management, což může být FileNet nebo Common Store. Tak, teď už můžu pustit ukázku. Ukázku bude vycházet z toho, že mám nějakou domain databázi, které mám nějaké Lotus Workflow, velice jednoduchý spalovací proces. A ten na závěr toho procesu zapíšu vlastně ten soubor přiložený do toho Kickru. Tohle je ten proces, potom v tom workflow, jak vidíte, je opravdu velice jednoduchý, na začátku je vytvořím nějaký dokument nouce, když ho uložím, tak přijde notifikace mailem a ten dokument se dostane do nějakého stavu schvalování objednávky. Ve chvíli, kdy tu objednávku odkliknu, jakože ji schvaluju, tak je tady tato, až bych si dovolil tvrdit, genialita, že vlastně je tady konkrétní aktivita, která prostě ukládá do Kickru. A je to opravdu v rámci toho Lotus Workflow architekta, je to hrozně jednoduché, zavolá se nějaký agent. A ta výhoda toho je, že vlastně vy kdekoliv při tvorbě tohoto procesu můžete tu kostičku s tím uložením do Kickru prostě přesouvat. Takže vlastně, když vám nějaký dodavatel nejmenovaný dodá ty, jakoby,
tu možnost toho zápisu do toho Quickru, která je nějak konfigurovatelná, tak vy vlastně si můžete sami tvořit ty procesy a kdekoliv můžete vlastně tu kostičku s tím uložením do Quickru prostě použít. Takže budete si odpalovat sami procesy, aniž byste jaksi obtěžovali vaše odborní dodavatele softwaru a přenesete si tu kostku s tím uložením do Quickru, kam budete chtít. No, na tom případě je to na konci toho procesu, ale samozřejmě, že bych to přijel vložit na začátku, případně vytvořit novou verzi a tak dále. Tak, praktická ukázka. Jak vidíte, ten proces je hodně jednoduchý, takže praktická ukázka bude taky docela jednoduchá. Mám tady nějakou nocovou databázi, která teda vychází jaksi z té šablony Lotus Workflow. Vytvořím tady nějakou... nějakou objednávku i order. Když to nepoběží, tak tady mám ještě tak video nahraný, když by to nějak bylo to úplně pomalý. Dobrý, tím to je právě dobře. Tak, mám tady připravený nějaký orderový dokument. Takže přesně tak, jak to bylo v tom procesu, teď to vložím, když dám save and complete, tak ta objednávka jakoby odešle. Přičemž nevím, jestli znáte, jak pracoval tu sportu, a tam prostě běhá nějaký backendový agent, který vlastně provádí veškerý ten jakoby workflow proces, takže teď jsem ho právě pustil. V tu chvíli by měla přijít notifikace a tady na tom pohledu by se měla objevit ta objednávka. Což znamená, že bych se měl dostat do tohoto stavu, do toho stavu schválení objednávky. Tak, to počkáme. Necháme pleskovat je. V každém případě dál budu potom pokračovat o tom, vlastně, jak to technicky je zrealizované. Ta komunikace mezi tou nocovou databází a tím Quickrem je na bázi tzv. REST služeb, což se prostě nějaké posílají se nějaké atom, ještě jedna varianta.
komunikovat s tím klientem přes webové služby. V jednom případě, tím navazuju trošku na to, na Tomášu, část té přednášky, je to nezávislé na verzi toho Quickru. Když jsem mluvil o tom, že vlastně ten bod 1 nebo respektive 2 je nějaká customizace toho Quickru, kde by se prostě programovalo v dominu, tak tohle je nezávislé. Vy máte nějakou dominu databázi a ta přes nějaké přes nějaké restové služby komunikuje s tím Quickrem. Ať už je to Quickr portálový, ten J2E, nebo ten dominový. Kde, tak jak je Quickr postaven, to znamená, že na začátku je nějaká knihovna,
pod nich jsou nějaké foldery, nějaké roomy a tak dále. Úplně stejným stylem, je ten Quick Reopen model vytvořený. Takže když to je od Skyčů, tak tohle je přesně ten Quick model. A je to všechno popsáno v té Wikině, takže vlastně jakoby si nějak napakujete QP Base, což je něco jako Note Station, pod tím máte potom nějaký QP server, QP Place. Place je vlastně jakoby místo v Quickru, respektive ta knihovna, tam máte roomy, foldery a dokumenty. Takže tímhle tím stylem byste si vlastně mohli se jakoby naadresovat nějaký ten dokument, vložit tam do nový dokument, vyjmout si ho, zamknout a všechny ty operace. Výhoda těch webových služeb je, že pokrývají opravdu úplně všechno. Třeba pomocí těch restových služeb nelze zapisovat metadata. To znamená, že jak jsem mluvil o tom číslu toho zákazníka nebo o tom číslu té objednávky a tak dále, tak tyhle data tam nezapíšete. Ale pokud byste to chtěli programovat jenom prostě opravdu jednoduše zápis souboru, tak to naprosto v pohodě. Takže zdroje jsou ten Google, který jsem zmínil, a samozřejmě Sutol, respektive moje adresa, která je zde. Vzhledem k tomu, že jsem utíkal, jak jsem mohl, tak mi bývá ještě 10 minut. Já zatím nad tím mám nějaké ještě dva slidy, kde bych mohl ukázat případnou topologii, jak se s tím komunikuje. Takže pak se když tak vrátím na ty dotazy. Tohle je topologie vlastně navržená, kde je vlastně jakoby nějak popsaná ta myšlenka, to znamená, že ten uživatel zhora vytváří ty dokumenty přímo v nějaké nouzové databáze, ze kterých se o Quickru vůbec nebavíme, tady je příklad jakoby přijatý faktur. V určité fázi toho procesu, my jsme to měli na konci, se ten soubor zapíše, včetně těch metodat, do toho Quickru. Podstatná je ta šipka vpravo nahoře, protože teďka byste se na tu aplikaci nebo na tu myšlenku mohli podívat a říct, jak bych to provával, prostě ukládal Quickru, může to mít plně v těch nocech. Ale tam je právě to vyhledávání. To znamená, že vyhledávání jde přímo proti Quickru, samozřejmě buď pomocí konektorů, anebo prostě pomocí toho interfejsu, který Quickr nabízí. Druhá varianta je, to už je pomocí toho ECMK, to znamená, že využijete ještě nějaké podstatně jaksi robustnější řešení pro zápis těch souborů, což jsou ty servery dva dole. Standardní Quickr stojí na uživatele, myslím, asi 70 euro, a když koupíte FileNet Collaboration Edition, tak je to na uživatele 136 euro, což není až takový velký rozdíl. A získáte opravdu robustní řešení, které pokryje prostě jakékoliv požadavky vaší firmy a rozhodně se nestane, že by to nějak přeteklo. Oni totiž v Quickru ty soubory jsou přímo v databázi, když to fajn se dá nakonfigurovat tak, že ty soubory máte někde na diskovém poli jako soubory s nějakými speciálními názvy, takže tam opravdu potom k ničemu nedojde. Na druhou stranu, tohle je to řešení FileNet Collaboration Edition a vidíte, že neexistuje šipka od uživatele do toho, do těch FileNetních serverů. Vy máte licenčně to pokryto tak, že do toho FileNetu musíte přistupovat přes ten Quickr. To znamená, že prohledávání je furt v Quickru, akorát se pokládají ty soubory, včetně metada, a tady je nějaký search engine, který vám vlastně full textově oindexovává ty soubory. Když jsem byl někdy před dvěma týdny na jednom sezení IBM v Krakově, tak tam Vojtěch teď říkal, že portál Document Management Manager, nebo jak se jmenuje, ten produkt vlastně končí a v té verzi portálu 6.1 bude nahrazen Quickrem. Už rok je nahrazen Quickrem DominoDoc a vlastně ten Quickr je integrován jak s FileNetem, tak s Content Managerem, tak si myslím, že pokud budete potřebovat chtít využívat nějaké IBM řešení na Content Management, tak se Quickru nevyhnete. To znamená, že myslím, že je pravý čas začít přemýšlet o tom, jestli to nějak chce využít. A myslím si, že tohle je docela zajímavá cesta. Takže máte nějaké dotazy? Máme ještě 8 minut. To
vždycky nevím, jestli je správně, když žádný dotazy nejsou, buď jsem to měl totálně nepřehledný a zmatečný, anebo jsem řekl úplně všechno. Doufám, že to je to první varianta, takže děkuju moc krát. A tamhle vidím ještě. No, tu mi prohledal přes víc databází, kontextem. Jaký rozdíl mezi vyhledáváním na Twitteru přes ty data a přes kontextový vyhledávání přes víc databází na domenu? Myslíte, že by to šlo jako vyřešit na doménu prostě nějakým domain searchem nebo něčím podobným? Nebo... Tady to samozřejmě prostě umí vyhledávat přes víc míst. Respektive vy vás nenutí nic to uložit všechno do toho jednoho místa nebo do té jedné knihovny. Protože když prostě dole tam bude to mít třeba ten fáne, tak je to prakticky navezený a můžete to mít klidně v jedné knihovně. Fulltextové vyhledávání a vyhledávání se dá udělat přes víc míst. Výhoda Quickru je ještě v tom, že umí dělat něco, co mu říká pohledy. Vy můžete prostě si říznout jakoby tu databázi, nebo ne, pardon, databázi, jakoby to místo napříč a udělat si pohled věcí, které jsou, se týkají třeba Evropské unie. Prostě ve všech typech dokumentů budete mít zaškrtnuto, že se to týká Evropské unie, to smlouva, objednávka, bůhví, co všechno. A vy si uděláte pohled, vlastně, který jakoby už pro vás rovnou indexovaný, takže nevyhledáváte. A to je výhoda, a to jde udělat pouze v jednom daném místě. Takže vyhledávat full textem se dá přes víc jakoby těch míst, těch knihoven, ale ty pohledy ty musí být v tom jednom. Tohleto se tam zapisovat dá, protože vy se vlastně jakoby přihlašujete přes DTP, jak jsem ukazoval ten atom feed, tak je to přes DTP. Akorát pak to teda musí běžet prostě na tom klientovi a když je zapnuto teda SSO nějak jako takhle, aby ten uživatel se nemusel znovu logovat, když přistupuje přes DTP do toho Quickru, tak se tam jakoby ten soubor zapíše jeho právama. Vlastně, že on je autor. Tady ta ukázka... nevím, jestli tady mám uživat... Pardon. Tady ta ukázka, vidíte, že tam je přidal Johnny Walker. Prostě máme tam přímo jakoby v tom kódu, který to tam zapisuje, tak je napevno nějaký uživatel a vždycky to tam bere ten samej. Protože se to zapisuje jaksi backendovým jobem, jak jsem ho volal, ten Lotus workflow. Ale kdyby to běželo na frontendu a běželo to jakoby těma credentials toho uživatele, tak potom to tam zapíše přímo ten uživatel. A samozřejmě, pokud se ptáte jakoby na to, jestli se dá měnit nějak zabezpečení folderů, dokumentů a podobně, tak to určitě jde. To je přesně pomocí, a teď vám neřeknu, jestli to jde pomocí toho restu nebo těch webových služeb, ale prostě minimálně pomocí těch webových služeb uděláte úplně už cokoliv, takže prostě nastavit zabezpečení jde. Akorát vtipné je to, že zabezpečení na J2E Quickru je trošku jinačí než na domenovském Quickru, takže se na to musí dávat pozor. Děkuji moc.